Nastřílej, zastav si míč. Fotbalistský Manchester na šolm. O. Já to zastavím a uvidíme. A normálně střílej, jako penaltu. Jestli to byla tyč. A to nemáš. Valí. Sír. O, Puťa brankář velký. Já jsem prohrál jako první. O. Na zelenou Vali. Tomu se říká ocel, chlapče. O, centr Vali, ukáž jim to. O. Na zelenou, jo? Jdi na. Já tebe utorí. Já nechci. Já tě zachráním. Nechci. Když se tady někdo na to, ať to zachytím. O. Třeba dát na Facebook, ať se někdo zasměje. Jasná věc. A teď Valí. O, Dinka, vykope. Puťa vypad. Ještě mi dva penalty, Vali. Jeden. Vali a Kaja penalty. O, až tady ty čáry. Šas ty tečky se střílí. Normálně. Gol. 4 pokusy ještě. Ale ať ti neskáče, jo? Tak. Kače, neskače. Ještě 3 pokusy, 1 gol. A kolik pokusů? 5. 2 pokusy, 1 gol. Jeden pokus, 1 gol. Valí 2 pokusy, 1 gol. Ne, 1 pokus, 1 pokus, 1 gol. Jeden pokus na gol. Jeden gol. 1 gol si mu dal. Když ti dá 2, tak vyhrál. Puťa ten už mě vládze. Zabolelo. Hovno. 4 pokusy. Červená. Jaj. Big Vali, to nie. Byl? Jo, ještě. My. Vidíš, na nás nemáš. My už Valent jsme vyhráli. Kovalčík. V bráně. O. Kyle 3 pokusy. 1 gol. Mám jeden gol, tak finito. Comprendo. Určitě já mám ponožky zase. No, ta Tomarka kopeš. Teď to překopne. Tak a do břicha míř. Ať je sranda. To jo. No. Vyhrál, Kajček vyhrál. Jej, parádnej si, ne? Nech si parádnej, jdi, vyhrávka. O. Puťa v třetí polovině prohrál, velmi zklamaný, nedostal se na mistrovství světa. Ty jo. Já už jsem vypadal jako poslední. Jako první to je. Ale Kovalčík, druhý místo, s tím